Určitě. Nemusíme zdržovat vůbec. Tak, jdeme na to. Tak. Určitě pokud máme někoho na streamu, není problém, abyste napsali do chatu, co vy si myslíte o mapě Catch, jestli vám vyhovuje, jestli naopak nevyhovuje, co tam preferujete. Není problém rozvinout nějakou konverzaci, kterou v průběhu můžeme tak nějak probírat. Musím se omluvit, možná nebudu úplně do konce tady toho zápasu, možná v průběhu zápasu odejdu jako komentátor, protože mám k tomu zkrátka své důvody, nebudu to tady úplně rozkecávat. Takže nicméně můžeme vidět, teroristé mají výhodu jednoho hráče navíc v tomto knife roundu, ovšem tam si krásně počkali ve Warhouse, až tam CTčka přijdou, ty se tam nastakovali v tom vchodu a teroristé na ně vyběhli v 5, když to tam bylo 5v2 a získali díky tomu velkou výhodu. No a jak můžeme vidět, tak stagové si vybírají CT site, tak já to tedy swapnu, takže já tudíž prohodím týmy. No a máme zde první kolo tohoto zápasu, takže možná se podívejme na báje ostatních hráčů. Jak můžeme vidět, tak dva teroristé si utratili u plných $800, takže uvidíme, jestli se jim tato investice vyplatí. Je to takový risky buy, ale zase na druhou stranu jsou tam dva teky, je tam jedna čezeta. Velice rychlá palba, tudíž když se cvaknou jedno CTčko, tak rychle ho pokropí, rychle ho posprejují a CDčko bude i hned mrtvý. Tam podle mě, ovšem mě tento buy z mého pohledu podle mě spíš sedí na Bčko, protože tam je to hodně na blízko, na což je samozřejmě čezeta mnohem lepší než na dálku, v tom se samozřejmě shodneme. Nicméně teroristům se i přesto to podařilo dobít site, nicméně Papes přežívá s 13 životama a zabíjá zpátky do mainu a uvidíme, zdali se toto podaří, jestli se podaří zpátky retakenout tento site. Tam byl velký problém od CT, že na Ačku tam byl pouze jeden hráč, který tam dostal granát skoro za půl HP a nemohl už to tam defovat velmi dlouhou dobu, tudíž musel se obrátit na takové YOLO. No. A vidíme, že zde Mr. D se pokusil o knife, nicméně pokud se nevím, kdo z nich to teď byl, mám pocit, že to byl Rubík, tak ten mu tomu nakonec zabránil neštěstí získat ten kill. Tak. A máme vidíme. No a jak můžeme vidět, že tedy stagové vyhrávají 1-0, takže uvidíme snad teda, a můžeme vidět ovšem force buy od CTček, což teda teď zůstává otázkou, zdali se jim tato investice vyplatí, ovšem Morava srovnává na 4v4, ovšem teroristé získávají tento kill zpátky. No a 4v2 situace, uvidíme, jak se s tímto CTčka vypořádají. Tam byl hezký push přes main. A teď přišel opravdu na nádherný flash a situace je 2v2. Tady se Mr. D snaží urvat nějaký kill se svojí scoutkou, bohužel má tam smoke, nic tam nevidí, takže jde tak nějak naslepo, doufá v to, že mu tam nepřítel vleze, ten je díky bohu chytrý a počkal si za ještěrkou, aby nedostal tuhle chvíli už bych hlavu. asi za CTčka upřímně saveoval, protože teď už jenom to, že neměl diffuse kit, už jenom to, že neměl diffuse kit, si říkalo o to, aby to už savenul v tuhle chvíli, už jenom proto, že neměl Kevlar, měl jenom scoutku a
ještě bylo to situace 1v2. Nicméně zemřel a teroristé vyhrávají opět toto kolo a je to stav 2-0 pro Stagy. Vidíme pěkný baj celkem od Stagů, mají tam 2 P90, 2 AKčka. Myslím si, že tady s tím mohli jít docela pospolu. Ty P90 mohly jít sami na Bčko, kde by to velice efektivně pokryli, protože jsou strašně rychlé, mají hodně nábojů. Byla by z toho ovšem taková pokročilejší taktika, že pokročilejší taktika, jak jsem zde již zmiňoval na začátku, že by mohli fakenout tento site a že by se CT rozběhly z Ačkového siteu na Bčkový a tudíž by mohli obsadit v pohodě Ačkový site, aniž by docházelo k nějakým velkým soubojům. Nicméně samozřejmě už jenom to, že měli CT Eco jim nebránilo v ničem, aby tento site obsadili. Tak, jak můžeme vidět, tak baje jsou úplně vyrovnané. Dobře, jsou vyrovnané z pohledu sekundárních zbraní 3 P90, AVPčko a AKčko a M4. Takže uvidíme, co z toho vyleze, protože musím říct, že takovýhle shodné báje se ne vždycky stávají. Takže jako ovšem Noxy získává entryfrag a další entryfrag. A rovněž Fildopak získává i kill na Vypařovi Sataníkovi. No a teroristé si tam dal 2 killy. No musím říct, že teda ačkoliv měli CTčka buy, tak musím říct, že teroristi s něma celkem rychle zametli. Takže CTčku mě zbývá teď asi nic jiného než jít Eco, pokud samozřejmě se nerozhodnou jít Force. Vypadá to, že nerozhodnou, na nejvíc jsou zde 3 baje, Deagle, 5-7 a P250. Tam jeden Force už se jim nepovedl, tak myslím si, že nechtěli riskovat další Force a radši si počkají na víc peněz, aby mohli pěkně nakoupit. A vidíme, že tam pěkně bíhají dozad. Ještě, že si Fildopak všiml Mr. Dho, který si tam na něj počkal s Deaglem, nicméně opravdu musím říci, že asi kdyby Fildopak nebyl natočený do tohoto úhlu, tak asi by si ho nevšiml. Nicméně, kdo by se samozřejmě asi koukal do zdi v tu chvíli, spíš se chtěl samozřejmě Fildopak podívat ven, jestli tam nikdo není a tu už bylo celkem jasný, že ho asi i uvidí. No. Nicméně, rozhodně to mělo svoji šanci a teoreticky mohl na Fildopakovi tento kill získat, kdyby třeba mířil na hlavu. No, nevadí, nicméně teroristé mají je pro teroristy 5-0 a nyní hrajou proti báji counterteroristů, takže uvidíme, co z toho vyleze. Ovšem Toxic má sice nakoupíno, ale je tam bez vesty, bez helmy, ale na druhou stranu má aspoň defusky, který z jejich týmu nemá pouze Mr. D. Pokud opravdu, no, jak můžeme, Toxic opravdu nemá vestu, což takovýhle buy se vyplácí spíše u vypařů, když už, protože tam to není až tak. Ovšem Morava nakonec sundal Fildopaka a situace je 5v2 proti 2 AVPčkům, což uvidíme, jaká bude koordinace těchto dvou vypařů. No, ale zatím se nic zvláštního neděje, vypadá to, že se teroristi rozhodují pro safe, protože 5v2 samozřejmě je opravdu 5v2 samozřejmě to je skoro bez šance v tuhle chvíli. Akorát na druhou stranu tam bylo chvíli teď odkryté Ačko, tudíž když by tam teroristé rotovali, tak mohli mít plant. No nicméně otázkou zůstává, zdali by se jim to vyplatilo za to, že by pravděpodobně by přišli o obě dvě AVPčka. To je věc druhá, ale na druhou stranu by získali nějaké peníze pro svůj tým, protože teď mám pocit, že tak, no když vyhráli 5 kol, jo, dobře, beru zpátky, nevyplatilo by se jim to. No a jak můžeme vidět, že teroristé savenuli 2 AVPčka a mají rovněž i na buy, kromě Pavyho, který samozřejmě mu pochopitelně asi dropne jeden ze spoluhráčů vzhledem k tomu, jaká je jejich ekonomika. No a máme zde další. Jsem se lekže na něj zapomenout. Já taky. No tak uvidíme, jak se s tím vypořádají teroristé nyní.
No, vypadá to, že Paves tady nemá moc šancí někoho zabít, ovšem, no, toto bylo celkem blízko, nicméně to nestačilo. Na Rubíka, který mu vběhl skoro do crosshairu. No, asi takto, ovšem, teď si Rubík, ovšem Rubík nesmí vylézt, protože protože jak si můžeme všimnout, tento angle, tento úhel drží Paves, takže toto mohl být kill, nicméně Paves ho trefil pouze do ramene, takže to nevyústilo nakonec v zabití, ale pouhé zranění, ale tentokrát byl již pro Rubíka osudný. Takže situace je opět 5v2 se stejnými přeživšími jako v minulém kole. Hezká střela od Norxida. A Toxic se možná sám nemusel vytahovat, protože přece jenom měl málo HP a věděl, že tam ještě jsou schovaný dva teroristy. Možná chtěl zkusit moment překvapení, Bůh ví. Nicméně možná to chtěl zkusit, ale nicméně se mu to nevyplatilo. Tam byl Mr. D teď krásně vybůstěný na bílé krabici a vzal si tam jeden rychlý kill hned po otevření skvíř. Hezké hečko od Satínka a teroristé vyhrávají své druhé kolo. Víme, že iProHypers možná pojedou svoji taktiku, kterou jeli na Infernu, kde jeli stylem budeme všechno prohrávat, budeme jim dávat kola a pak je překvapíme a všechno otočíme. Tady uzený koleno byl schovaný za krabicí, neviděl, že tam Morava na něj číhá, akorát Morava možná uspěchal ty své střely, mohl si počkat, až tam uzený koleno vyběhne, aby ho mohl lépe trefit. Takhle ho to stálo život a svému týmu bohužel moc nepomohlo, protože jsou v situaci 4v5, kde na Ačku vybíhají dva teroristé, berou si kill na Toxíkovi, který tam byl osamocený, nikdo mu tam nemohl pomoct. Tady vidíme Mr. Dho, že se snaží pohlídat plen s Vipem, to se mu nakonec podařilo. Rubík si tam ještě dal taky sám jeden kill, ovšem Filipo pak si to tam krásně pohlídal a oba counterteroristy tam zneškodnil, aby nemohli plantnout. Aby nemohli zneškodit bombu. Teroristé vyhráli své další kolo, situace 2-6. Je to docela v nevýhodě pro counterteroristy, kteří se snaží držet plenty. Ovšem nedaří se jim to, stává se jim často, že na jednom plentu je pouze jeden člověk. Poslední kolo to bylo pouze díky tomu, že Morava tam uspěchal tu střelu na uzený koleno. Ovšem teď naopak Mr. D si tam dal dva rychlé killy a svému týmu velice pomohl, protože jsou v situaci 4v3. Tady se ta situace tak rychle mění, že ani jsem si nevšiml, co se tam stalo. Ale každopádně je to teď 2v1,5 bych řekl. Protože přece jenom Filipo pak má 19 HP, je na střížce, kde všichni o něm ví, ale volí nejlepší možnou cestu a to je útěk. Ovšem counterteroristům se nevyplatilo opět jejich taktika, protože byli jeden na plentu, jeden na midu a teroristé měli volné Bčko. Stala se teď velice nemilá situace, bohužel jsem tu teď už jen já sám osamocený, tudíž omluvte, když bych nějakou chvíli třeba nemluvil. Je to velice namáhavě a nevím, jak to zvládnu. Tady Mr. D se snažil krásně dobít plant, vzít tam aspoň nějaké killy, aby Paves a jeho kamarád neměli zbraně. Bohužel ho to stálo život, ale na druhou stranu po výbuchu bomby
Bomba Pave se zabila, tudíž nemá své AVP a je nucený se ho koupit. Stálo ho to strašně moc peněz, skoro všechny peníze, které měl. Takže na jednu stranu nevýhoda v tom, že prohráli kolo, na druhou stranu výhoda v tom, že jsou lehce bez peněz, tudíž po tomto kole, když by nevyhráli, tak budou nuceni eko podle mě. Tady se counterteroristé i pro Hypers asi poučili z toho, že na Ačkovém plantu byl pouze jeden člověk, byli tam teď 3. Akorát byla tam nějaká miskomunikace, protože plant neudefovali. Myslím si, že všichni si měli pohlídat jeden vchod, aby co nejlépe tento vchod pokryli. A mě tady za hlavou zvoní telefon a nevím, jestli mám koukat dřív na Twitch, jestli někdo nepíše, nebo na telefon, kdo mi píše, popřípadě na Facebook. Tady vidíme Mr. Dho, že to vytáhl se skautkou až do mainu, bohužel jsem to moc... Vyplatilo se mu to nakonec, granátem tam zabil uzené koleno. Akorát teď je docela v nesnázích, protože je schovaný za ještěrkou, ale nakonec to udělal tak nejlépe, jak to šlo. Navíc mu tam ještě jeho kamarád přišel zavřít dveře, tudíž Norxit je nucený se stáhnout a ze Squeaku pro ně už nehrozí žádné nebezpečí. Dokonce tady přišlo vyběhnutí od Toxika, opět jeden proti několika, nemohl vědět, kde oni se pohybují. Myslím si, že to nebyla moc nejlepší taktika, jakou mohl zvolit, ovšem moment překvapení, když by je překvapil, mohl by tam dát minimálně 2 killy, 1 kill a to by zase pomohlo svému týmu. Tady vidíme krásný nád, který letěl do ventroomu a Filipak tam je na 8 HPčkách a je nucený počkat, jestli tam někdo za ním nepůjde, aby si tam dal aspoň nějaký frak, protože nemůže to moc vytahovat, je tam chudák osamocený a nakonec se mu to povedlo. Doběhl tam Morava, kterého tam Filipak pěkně posprejoval, vzal si aspoň 1 kill předtím, než umřel. A teroristé jsou na tom s ekonomikou velice špatně, protože Filipopak má strašně moc peněz a jeho kamarádi už mají o dost míň, tudíž budou muset srovnat ekonomiku, protože pak by to dopadlo tak, že jeden si bude sedět na strašně moc penězí a druhý nebude mít nic. Tady Mr. D opět vytáhl main, opět se mu to vyplatilo, vzal si tam 1 frak, ale byla tady opět miskomunikace, nikdo nehlídal mid a Aves si tam vyběhl se svojí P90, chtěl tam vběhnout dozad na Bčko, aby tam mohli jít popřípadě plantnout, nebo aby se counterteroristé báli o to, jestli tam nepůjdou plantnout, jestli to není jenom fake. Bohužel se mu to nevyplatilo, protože mu tam z CT spawnu. Ale Norxit si tady hezky počkal ve squeakách na kill a Pavy si dal také 1 frak na satelníkovi. Situace 3v2 s výhodou pro teroristy a už mají dropnou bombu. Bombu máme u squeaku, které jsou už hlídané a Pavy ten sám pobíhá na Bčku, nevím co tam sám dělá. Možná mohl jít pomoct ušovat to Ačko, protože teď jsem se trošku zasek, protože jsem si překlikl na Twitch a byla tam zpráva, abych dokumentování dal trošku života. Je to pro mě velice těžký, abych dal dokumentování nějaký kus života, protože je to moje první komentování a ještě navíc jsem tu sám. Byl jsem zvyklý teď skoro 1,5 mapy tady mít kolegu, který mě tak nějak doplňoval a teď, když tady jsem sám, tak je to něco jiného. Teď jsme mohli vidět, jak teroristé krásně běhli na rush Bčka, kde dali
2 rychlé killy, povedlo se jim pletnout a teď už stačí jenom počkat, aby counterteroristé přišli. To se bohužel nestalo, Filipopak to tam zbytečně vytáhlo, stálo ho to život a counterteroristé teď můžou jít v klidu pušovat Bčko. Ovšem Norxid pěkně pohlídal bombu. Nebýt jeho, tak bomba bude defuznutá a skoro by bylo 5:8, byla by to velká podpora pro tým Hypers. Bohužel se tak nestalo, counterteroristé tam šli velice pomalu, mohli tam jít rychleji. Nevím teď, jestli neměli ještě nějaké granáty. Candice, děkuji ti, bohužel, buď jsem si toho nevšiml, nebo někde nastal problém. Každopádně ti děkuji, každá podpora mě potěší. Tady mainu uzený koleno si vzal další kill, tentokrát to tam zbytečně vytahoval Morava. Myslím si, že ten main už si budou stagové docela hlídat, protože Hypers tam chodili docela často, tudíž pro ně by tam mohl být jednoduchý kill. Tak se bohužel nestalo, už nám tady zůstal jenom Norxid, který má své AWPčko a je nucený ho jít savenout, popřípadě zkusit ještě získat nějaké killy pro sebe. A toto bylo velice nehezké. Pokud by sataníka trefil, tak sataník by byl beze zbraně a bylo by to pro něj velice nehezké. Nestalo se tak, mysnul svůj shot z AWPčka. Tak já jsem jenom hráčům oznámil, že Dave, druhý komentátor, odešel. Psal mi, abych jim to oznámil, tak doufám, že je to nějak nerozhodí teď. Napsal jsem to ve velice nevhodné situaci. Tady sataník snažil se podržet Bčkový plant co nejdýl, to se mu povedlo, jeho kamarádi tam doběhli, akorát teroristům se povedlo plantnout a dokonce Filipopakovi se povedlo všechny tam vyzabíjet a získal pro svůj tým poslední 10. bod, kdežto Hypers mají pouze 5 bodů, tudíž se za teroristy budou muset velice snažit. Snad jim to půjde tak dobře, jako jim to šlo na Infernu. Na Infernu měli ten samý problém. Za counterteroristy se jim moc nedařilo, nezískali moc kol, ale poté co se strany otočily, tak získali hodně kol a nakonec celou mapu vyhráli. To je velice zajímavý vidět, jak budou se snažit urvat tuto výhru a hned ze začátku si dali 2 rychlé fragy, jeden u mainu, druhý ve squeaky. Podařilo se jim i položit, akorát teď si musí dávat pozor, protože counterteroristé rychle rotovali a už jsou u plantu. Pěkný Norxika kill, pěkný Norxika druhý kill. Akorát si myslím, že to už nestihl to defuznout. Škoda, že nebyl o něco rychlejší, získal by pro svůj tým další bod a pro Hypers by to byla velice bolestivá rána. Bohužel získal si aspoň 2 killy, získal aspoň nějaké peníze, tudíž do dalších kol bude ve větší výhodě než jeho spoluhráči. Snad tuto výhodu aspoň nějak zužitkuje. Teď se omlouvám, že jsem nemluvil, četl jsem si takovou menší konverzaci, která se odehrála na Twitchi. A tady vidíme, že Paves vytáhl main. Teroristé asi tuší,
teroristé tušili asi, že tam někdo je. Bohužel toto nezužitkovali a Pavest tam vyběhl před sataníkem. Akorát, že si už sataníka nevšiml a nestihl ho zabít. Situace se nám rychle otočila na 3v1. Uzené koleno z P90 se bude snažit protlačit na Ečko. Snažil se, akorát Mr. D si ho hezky pohlídal. Hezky seděl na svém oblíbeném bílém spotu, kde už byl za counterteroristy. Za counterteroristy tam byl a se svou skautkou tam celkem dlouho držel plant. Asi má tento spot velice oblíbený a ví, že plno lidí tam nekouká, tudíž to jsou pro něj rychlé killy. Tady vidíme, Toxic dostal od svého kamaráda omylem hit. Asi mu teď za to podle mě nadává na TeamSpeaku, protože přece jenom je to 7:10 a tým iProHypers potřebuje co nejvíce životu, aby counterteroristy z týmu Stack urubali. Nenapadlo mě jiné slovo, bohužel. Tady opět můžeme vidět, že iProHypers po plantu hodně vytahují, snaží se hráče ze Staggu docela hantit. A teď se jim to dokonce i vyplatilo, i když to bylo takové sporné, protože oba dva hráči měli flash. Bohužel pro... Nevím teď, kdo tam padl poslední. Měl bych si ty jména posledních, kdo umřeli, zapamatovat. Bylo to tam pro ně velice nehezké, protože nestihl se otočit, dostal ránu z P90 dozad a umřel a iProHypers otočili. No, snaží se otáčet momentálně 8:10, akorát, že counterteroristé teď nakoupili a bude pro iProHypers velice složité, aby dali další body. Team Stack tady krásně smoukuje vstup na Bčko, ještě tam přišel jejich spoluhráč z midu. Akorát to iProHypers asi vytušili a začalo to pár hráčů otáčet, aby jim běhli dozad. Tady ve Ventroomu a to bylo velice bolestivé pro Moravu, který tam z P90 běhl dozad, bohužel. Mohl tam dát lepší spray, aby dal kill. Nestalo se tak, umřel, ale jeho kamarád, který ochotně zaskočil, tak spoluhráče, nepřítele zabil. Opět můžeme vidět Mr. D na svém oblíbeném spotu. A bude to mít velice těžké, protože iProHypers mají dropnutou bombu v midu u Warehouseu a Mr. D je tady sám proti dvou s AWPčkem. Tudíž bude tam muset dát nějaké rychlé killy, po případě zkusit vzít bombu a jít na plant. Bohužel pro něj Pavi teď věděl, že tam Mr. D je, bohužel toho nezužitkoval tak, jak by chtěl. Pěkně se pokusil o flash, akorát mám za to, že ho to flashlo samotného, že možná mohl o něco déle počkat a zatím ho Mr. D svým Glockem upižlal. Vidíme, že Team Stack už je rozmístěný na plantech, mají klasické rozestavení 2-1-2, které teď se jim celkem vyplatilo, protože si dali 2 killy, Mr. D má pouze 1 HP, tudíž bude muset být někde stažený. A nebo si bude muset brát s jedním HPčkem killy. Norxit zarotoval, aby šel hlídat Ačkový plant, ale iProHypers to otočili a teď se snaží o nějaký tichý přesun, akorát to Sataník tam fireoval, nevím proč, jestli se mu zdálo, že tam někoho vidí.
Sataník zbombuje pořád na midu, akorát teď si všiml, že mu tam Norxit vlezl, akorát ho nestihl posprejovat. Bohužel pro něj. A Mr. D s jedním HPčkem už padl, vzal si tam, myslím, že jenom kill. Sataník se tady snažil o spray na Pavyho, bohužel se mu nepovedl a stálo ho to opět život. Teroristé tam krásně začali rotovat na Bčkový plant, akorát rotaci nedokončili, zasekli se na midu a chtěli to otočit zpátky na Ačko. Možná to mohli dokončit, ale na druhou stranu měli tam mistra Dho, který měl 1 HP a ještě k tomu měl AVPčko, tudíž by musel jít jako poslední a moc by se jim to možná nevyplatilo. Tady Filip pak krásně vytáhl Squeaky Room, vzal si tam 2 killy a Pavy tady pistolkou upižlal Moravu, který tam vyběhl z mainu. Myslím si, že chtěl jít rychle plantovat, protože si myslel, že nevčítal. Už je někde stažený. To se mu bohužel nevyplatilo. A měl by si teď teroristé vymyslet nějakou taktiku, jak vzít bombu, která je mezi ještěrkou a červeným kontejnerem. Protože bez bomby se jim bude velice těžko plantovat. A asi nebudou mít ani čas na to, aby nějakou jinou bombu vyrobili, tudíž se jí rychle vymyslet, jak nejlépe sebrat bombu. A vidíme, že Norxit kouká na CT spawn, bohužel ho tam Mr. D neviděl, aby ho, ale krásně si tam vzal uzený koleno, který tam byl na rampě a koukal, mám za to, že do Squeaky Room, jestli tam někdo nevyběhne. A krásná situace 1v1, Filipopak s 12 HPčkama proti Toxikovi, který má 68. Slyší, že Toxic plantuje, zkusil, ale nepovedlo se mu to. Toxic s 24 HPčkama, ještě Filip s 68 HPčkama, Filipopaka killnul. Zbylo mu sice 24, ale mohl stihnout ještě plantnout, aby svému týmu dal nějaké peníze navíc. Bohužel to nestihl a stejně to je výhoda teroristů, protože counterteroristé mají eko. Polovina týmu má eko, druhá polovina se rozhodla pro force, nevím, jestli to je nejvhodnější, ale třeba se jim to vyplatí. Hej, Sataník pěkně posprejoval Filipopáka, který běžel ze Squeaky. Teď jsem se lehce zarazil, protože tady překlikám mezi Twitchem a hrou. Tu jsem pak vždycky zmatený, když překlidnu zpátky a ono se zrovna v té situaci něco stane. Takže bych prosil o omluvení, protože nechci, aby někdo tam položil nějakou otázku, já jsem mu ji nezodpověděl a on byl pak na mě naštvaný. Já se ještě s dovolením napiju, protože mám už docela blízko v kuse. A jak můžeme vidět, Team Stack má velice zajímavý nákup, je tam Norxit s brokovnicí dokonce, Filipopak s SMGčkem, Paves, AUK, Pavy s M4 a uzený koleno s P90. Nevím, jestli zrovna tady to je vhodný buy. Tam možná Norxit s tou brokovnicí mohl jít na Bčko, protože přece jenom brokovnice je spíše na blízko a na tom Ačku je docela dost prostoru. Špatně jsem to řekl, na Bčku jsou menší prostory, tudíž brokovnice by se tam vyplatila víc. Ovšem, to nic nemění na tom, že si krásně za smokem počkal na Moravu, který se tam vytáhl, snažil se tam urvat nějaký kill, ale to se mu bohužel nepovedlo. Víme, že 3 hráči drželi Ačko a teroristé chtěli plantnout na B, kde byli pouze 2. To se jim bohužel nepovedlo, dropla jim tam bomba a Mr. D je opět odkázaný na to, aby byl s AVPčkem sám. A víme, že se ho krásně Team Stack pohlídal. Slyšeli, že dupe na midu
Proto se ho šli počkat do ventroomu a Mr. D tam opravdu nemohl nic moct. Nic moct. Ježíš Maria, já být dobrá Čecha. Teď máme krásný čas, než týmy doběhnou na plň, tudíž bych se znova omluvil za to, že tady musím rotovat s tou kamerou. Vím, že všichni jste zvyklí na to, že když koukáte na profi hráče, tak kamera je na to, kam oni míří. A totiž vidíte, kam míří, kam koukají a tak dále. Bohužel nešel nastavit tato automatická kamera a byl jsem nucený na to. Byl jsem nucený k tomu, abych měl tuto kameru a abyste měli aspoň nějaký pohled. Samotného mě to mrzí, protože přece by se to lépe komentovalo. Teď díky tady tomu vysvětlení jsem zabral 1 minutu, za kterou counterteroristé vyhráli celé kolo. Pouze Pavy tam padl. Sakra, nemůžu mluvit v kuse, protože pak se zaseknu a nevím, jak mluvit dál. Tudíž budu muset dávat nějaké pauzy. Teď víme, iProhypers udělali to samé co Stack. Koupili si 3 SMGčka, 1 Teka a Morava tam běží pouze 250 nebo z Deagle. Takhle v těch obrázkách se v tom nevyznám, tomu mi odpuste. A vidíme, že krásně propušovali mid, kde nikdo nebyl z týmu Stack, to si myslím, že byla pro ně velká chyba a iProhypers toho mohli lépe využít, takhle. Bohužel, bohudík, proběhli na mid, ale bohužel toho nezužitkovali. Proto je teď Toxík sám proti 5, i když... Chtěl jsem říct, i když Filipopak má 11 HP, akorát ten nebyl nikde u něj, aby si Toxík mohl urvat aspoň nějaký kill. Takhle to dopadlo tak, že nikdo z týmu Stack nezemřel a iProhypers byli nucený umřít všichni. Nevím, jestli to byl moc vhodný vibe, protože teď díky tomu opět mají 2 pistolku, mají tam 1 brokovnici a 1 P90. Opět si myslím, že to je velice výhodný buy na to, aby šli na Bčko, protože tam jsou ty stísné prostory, dá se tam lépe využít ten potenciál té brokovnice, dá se tam lépe využít potenciál té P90. Na tom Ačku to je přece jenom všechno takové více roztáhlé a není to tak efektivní, jako by to mohlo být na tom B. Vidíme, že counterteroristé z týmu Stack obíhají iProhypers, vzali si na nich už 3. kill a tam iProhypers lehce v mainu zaspali. Možná, že se rozhodovali co dál, nebo čekali na to, až je counterteroristé vyběhnou. Ovšem tam byla krásná spolupráce, že polovina týmu šla krásně zezadu, druhá polovina šla krásně zepředu, tudíž iProhypers nezmohli proti tady tomu vůbec nic. Máme tady zajímavý stav 11:5, kde iProhypers jsou nucený na force, který se skládá z PP Bizonu, AKčka, MP7, 1 Vipa a opět tam je ta ikona. Nevím, jestli to je P90 nebo Deagle, takže se mi moc teď nesmějte. Já vás vidím, jak se mi tam smějete. A uzený koleno se svojí P90 si tam vzal velice rychlý kill. A na bidu nám Morava se svým PP Bizonem zabil Norxida. Tudíž situace 4v4. Bomba nám opět běhá lehce vzadu. Na takovém nevhodném místě docela. Asi čekají, až je counterteroristé opět budou vyběhnout. Co se stává? Tam uzený koleno si vzal 2. kill. Sataník tam proti němu nic nezmohl. Možná, že ho mohli lépe pohlídat, protože tým Stack toto rašování z 2. plantu udělal už často. A Morava jako předposlední hráč padá a Mr. D už taky nic nezmohl. Stav tohoto zápasu je 11:16, tudíž jelikož se hraje BO2, tak to skončilo remízou. Bohužel pro ty